V hlavním závodě v běhu na 5 kilometrů se běželo z Brněnské ulice do Jánské a kolem studánky svatý Ján do kopce do Kuřimské hory, kde vedla většina tratí, než se opět seběhlo do ulice Jánské a Brněnské do prostoru startu a cíle Kuřimského krosu. Běželo se jedno kolo, v běhu na 5 kilometrů startovali dorostenci, dorostenky, junioři, juniorky, ženy a všechny kategorie žen veterány. Celkovým vítězem tohoto závodu na 5 kilometrů se stal junior Pavel Brlica z SK Žabovřesky a byl samozřejmě první i v kategorii juniorů. Druhý doběhl Petr Konečný z AC Okrouhlá a vyhrál kategorii dorostu. Třetí byl Jan Kovář z VSK Univerzita Brno a byl to druhý dorostenec v cíli. Čtvrtý byl Michal Nováček z VSK Univerzita a byl v kategorii juniorů druhý. Třetí byl v kategorii juniorů a pátý v absolutním pořadí Martin Čermák ze Skol Brno. Na 6. místě v absolutním pořadí doběhl Ondřej Jelínek a byl mezi juniory 4. Běžel za Uni Brno a SC Bučovice. 7. místo v absolutním pořadí znamenalo 5. místo v kategorii juniorů pro Davina Martinka z Bořitova. 8. doběhl v absolutním pořadí Jakub Šafář, jenž byl 6. mezi juniory a startoval za Moravec Benešov. 9. byl Jan Kučera z Moravských Budějovic. Sekanina Jan doběhl na 10. místě v absolutním pořadí a na 3. místě mezi dorostenci a startoval za Moravec Sokol Benešov. 11. Michal Sláma byl 7. juniorem v cíli, startoval za barvy AC Moravská Slavia Brno. 12. Jakub Krejčík z AC Moravská Slavia Brno běžel v kategorii juniorů a doběhl v této kategorii 8. 13. v absolutně byl Jakub Hruška z SK Žabovřesky a byl 4. dorostencem v cíli. 14. byl Ondřej Špetík ze Skol Brno a mezi juniory se umístil na 9. místě. 15. v absolutním pořadí byl Jan Havelka z Brna a mezi juniory byl 10. 16. byla Patricia Gánovská z Vysokých Tater, vyhrála kategorii žen. 2. doběhla Lucie Kolková z Brna, 18. doběhla do cíle Adela Indráková z SK Žabovřesky a byla to 3. žena v cíli. 19. byl Pavel Záděra a doběhl 5. mezi dorostenci, startoval za Beta Ursus Orientering. 20. v absolutním pořadí doběhla Zdenka Kozáková, startovala za KOS Tesla Brno a mezi ženami byla 4. 21. byla Jitka Kalová starší ze Skola Brno a byla hodnocena v kategorii žen na 5. místě. V kategorii žen potom doběhla na 6. místě a v absolutním pořadí jako 23. Alice Zachariášová z Brna. 7. mezi ženami skončila Lenka Topinková z AC Moravská Slavia Brno, která byla celkově 30. 8. mezi ženami byla její týmová kolegyně Jana Adámková a celkově byla 31. 9. ženou ve své kategorii byla Magda Krejčová z Brna, která byla celkově 34. A 10. mezi ženami byla celkově v absolutním pořadí na 38. místě Iva Zachariášová z Brna. Mezi dorostenci, kteří se umístili na dalších místech než těch, co doběhli do 20. místa absolutního pořadí, byli na 6. místě v kategorii a na 26. místě absolutně David Strnka z Moravské Slavie Brno. Celkově 35. místo a mezi dorostenci 8. byl Jan Haumer z biatlonu Vyškov. 9. mezi dorostenci a celkově 37. doběhl do cíle Petr Sobotka z AK Tišnov. Mezi dorostenci 10. a celkově 40. byl Pavel Ptáček z Beta Ursus Orientering.
Mezi dorostenkami vyhrála celkově 28. Kamila Klepalová z AK Olim Brno. Druhá skončila v kategorii dorostenek Simona Couralová z Hvězdy SKP Pardubice, která byla celkově 39. Třetí v kategorii dorostenek skončila celkově na 57. místě doběhnuvší Jitka Cvajnerová z AK Tišnov. Čtvrtá byla potom na 59. místě doběhnuvší Tereza Odehnalová z ABN. Pátá v kategorii dorostenek a celkově 62. byla Jana Otrusinová z KOB Mojera Brno. Šestá v kategorii a 77. celkově byla Tereza Tancerová ze Sokola Přísnotice. Sedmá v kategorii a 83. absolutně skončila Kateřina Hájková z Favoritu Brno. V kategorii dorostenek 8. a celkově 84. byla Veronika Pacelová z AK Tišnov. V kategorii 9. a celkově 94. skončila Markéta Čižíková z OB Adamov. V kategorii 10. a celkově 107. doběhla Kristýna Osolsobě z SKB Luleč. Mezi juniory prvních 11 doběhlo do 20. místa absolutního pořadí. O tom jsme vás již informovali. Mezi juniorkami byla v první v kategorii a celkově 27. Anna Tancerová ze Sokola Přísnotice. Druhá v kategorii a 30. v absolutním pořadí doběhla Nikola Hrubinková z Moravec Benešov. Třetí v kategorii a celkově 36. doběhla Barbora Hrušková z SK Žabovřecky. Čtvrtá mezi juniorkami a 58. v absolutním pořadí byla Markéta Kopecká z VHS Brno. Pátá mezi juniorkami a celkově 60. doběhla Lenka Štěpánová z VSK Univerzita Brno. Šestá v kategorii a 67. celkově skončila Markéta Parulková z Moravec Benešov. Sedmá celkově a 79. absolutně byla Markéta Tesařová z SK Žabovřesky. Osmá v kategorii juniorek a 80. celkově skončila Dita Hořínková ze Střelky Brno. Devátá v kategorii a 110. absolutně doběhla Kristýna Diatková z Ecole týmu. V kategorii juniorek 10. a 113. absolutně doběhla Denisa Krestová ze Zetoru Brno. V kategorii žen veteránek 1 vyhrála absolutně 24. Ivana Martincová z Moravské Slávie Brno. Druhá v kategorii a 33. absolutně skončila Martina Matulková ze Zetoru Brno. V kategorii žen veteránek 1 byla na třetím místě a v absolutním pořadí na 47. místě Rada Hinková z VVM. Čtvrtá byla v kategorii žen veteránek 1 a 52. absolutně Romana Vlčková ze Střelky Brno. Pátá v kategorii a 61. absolutně byla Jana Šekejová z Brna. Šestá v kategorii žen veteránek 1 a 69. absolutně skončila Jana Smrčková z Lesního Hlubokého u Domašova. Sedmá v kategorii a 75. absolutně skončila Jaromíra Hlaváčová z Brna. Osmá v kategorii a 76. absolutně doběhla Lenka Slabáková z AK Olim Brno. Devátá v kategorii a 81. absolutně doběhla Ivana Grínová z AC Okrouhlá. A desátá v kategorii a celkově 82. skončila Martina Šmídová z Číča týmu. V kategorii veteránek 2 vyhrála Jarmila Slavíčková z Brna a celkově byla 54. Druhá v kategorii byla celkově 64. Jitka Kabátová z SK Žabovřesky. Třetí v kategorii a 70. celkově doběhla Vilma Podmilová z AC Moravská Slávia Brno. Čtvrtá v kategorii a 71. celkově doběhla Hana Kašová z Barnex Sport Brno. Pátá v kategorii a 80. celkově doběhla Hana Budinská z AC Moravská Slávia Brno. Šestá v kategorii a 90. absolutně skončila Lenka Hrušková z IBM.
sedmá v kategorii a 93. celkově skončila Milada Hrozová z ČD LRS Vyškov. Osmá v kategorii a 97. celkově skončila Iva Zitová z Brna. Devátá v kategorii a 114. celkově doběhla Věra Jirásková z Prskavka SSSR Modřice. Desátá v kategorii žen veteránek 2 a 115. absolutně doběhla Alena Nováková a běžela jako individuální. V kategorii žen veteránek 3 vyhrála Dagmar Dvořáčková z AC Moravská Slavia Brno, která v absolutním pořadí byla 87. Druhá v kategorii skončila Eva Liščinská z Tesly Brno a třetí v kategorii skončila Dana Ellingerová z LRS Vyškov. Teď 59 a další otázka a Helena Jiřicová. To opravdu chce challenge, protože to čelo je studený. Jednou z nich je ještě také číslo 95, které patří Janě Švédové. Další pětkou Kristýna Osolsobě. S těma dětskama může jít po chodníku, já? Já nevím, jak to tady je. Každopádně mezi těmi závody na pětku, na desítku, všichni mladší jsou. Alena Nováková, jsou také síly, máme zapsáno. Ještě pět závodníků na trati. To řekneme obráceně. Každopádně zase poprosím, sundat číslo. Už se nám chvílek. Ke konci době závodu, teď Marie Dostrovská a začíná za chvíli poslední etapa. Vítáme z těch dalších distancí. Každopádně i to je jedna z možných variant. Asi jo, no. Tohle už bude uzavření, se to jistě nebo přijede. Takže jeden člověk nám zbývá do zápisu. A máme 11:06, čili do startu mužského závodu nám moc nezbývá. Tak, tady se nám rozbíhá jeden z favoritů, Dan Orálek, ale do cíle se nám blíží